Tak jsme připravený? Hodíš si sám, nebo ti to budu muset hodit? Zdeněk ti to hodí. Jsi pro? Trošku potřebovali bychom jakoby 5 dní udělat. Zdendo, prosím tě, hodil by si? Dobrý. Zdenečku, buď tak hodnej, hoď nám. Čau. A spěchej, protože točím. A kam to chceš hodit? Nemusíš rozpíchat. A mě do hlavy ne? Pojď ještě pod dráty, pod dráty.